Pokud se děsíte toho, jak se naučit vzorečky pro výpočet povrchu, popřípadě objemu těles, podíváme se tady spolu na povrch válce. Musíme si nejdříve představit, z čeho se to těleso skládá. Válec obsahuje dvě podstavy, spodní a vrchní, a potom plášť okolo. Tak, to znamená, když si počítat povrch, potřebuju teda obsah kruhu, to je πr na druhou, to bude i v těch vzorečcích. A jelikož jsou dvě ty postavy, tak je to dvakrát πr na druhou. A potom ten plášť. Kdybychom vzali nůžky a rozstřihli ten válec a rozmotali ten plášť, vyjde nám z toho obdélník. Jedna strana toho obdélníku je vlastně výška toho válce, to je V, a druhá strana je obvod kruhu, když to rozmotám. Obvod kruhu, zase je to v těch vzorečcích, je 2πr. No a my potřebujeme obsah. A obsah, jedná se o obdélník. A obsah obdélníku je strana krát druhá strana, takže tomu budeme přičítat 2πr krát V. No a máme povrch.